Dobrý den, přátelé! Dnes se vám hlásí studio Kalich v poněkud netradičním čase, tedy čas ten je stejný, ale den je jiný, s pořadem, co se nevešlo do včerejšího monitoru. Ovšem, vzhledem k tomu, že je den změn, je v názvu potřeba udělat také změnu. Takže tu dnešní hodinovku nazvěme prostě, co se nevešlo. Tak pojďme na to, Protože hodina má jen 60 minut a ty utečou jako voda. Dnes začnu těmito slovy. Kdybych to nečetl, tak bych tomu nevěřil. Začínáme tedy necenzurovanou pravdou. Rakouská právnička upozorňuje, že podle zákonu EU je povoleno zabíjet lidi při nepokojích nebo povstání proti vládě. Rakouská právnička maďarského původu Maria Barky je specialistkou na mezinárodní právo, což znamená, že má v malíčku i právo EU. Občas upozorňuje na některé zákony, o jejíž existenci nemá většina světové veřejnosti tušení. Je velmi dobrou znalkyní i práva EU a předčasem upozornila na jeden ze zákonů, který by se možná mohl již brzy otevřeně uplatňovat. Zatímco Evropská unie neumožňuje členským zemím uplatňovat tresty smrti například za surové vraždy dětí nebo pro různé sériové vrahy či za terorismus, ve svých zákonech jasně umožňuje zabíjet občany, kteří se začnou proti systému bouřit a vyvolávat nepokoje. To má zřejmě za cíl dále upevnit moc nejen vlád, které všude v Evropské unii plně podporují politiku Bruselu, ale také samotné EU. Opět se tak potvrzuje, že jde o čistě totalitní strukturu, neumožňující jakoukoliv národní suverenitu v případě, že většina občanů daného státu politiku EU nepodporuje. Rakouská právníčka již před dvěma lety v souvislosti se zcela neopodstatněným zaváděním lockdownů a nouzových zákonů upozornila na zákon, který platí pro všechny státy EU – Připomenutí je dobré zejména proto, že EU nyní chystá zákon, který by ve skutečnosti podpořil další plošné vyvlastňování, tentokrát zejména a nejen různých firm, a šel by na ruku mamutím megakorporacím. Navíc by plně otevřel možnosti využití právě výše uvedených zákonů, které umožňují použít i tresty nejvyšší. Rakousko-maďarská právnička doktorka Eva Maria Barky upozornila již před dvěma lety na zákon, o jehož existenci nemá většina občanů zemí EU ani tušení. Jde o uplatnění trestu smrti a o právo zabíjet lidi v případě nepokojů nebo povstání. Tento zákon je v EU stále legální, k čemuž se vyjádřila Maria Barky následovně. Do jaké míry Evropská unie přehlíží základní a svobodné hodnoty, ukazuje děsivým způsobem skutečnost, že EU má jak trest smrti, tak právo zabíjet lidi v případě povstání nebo nepokojů, což je stále součástí platného zákona EU. Stejně jako dříve se jedná o právní doložku EU ve smyslu vysvětlení listiny základních práv a přijetí článku 2 protokolu číslo 6 Evropské úmluvy o lidských právech. Podle toho může stát uložit trest smrti za činy spáchané v době války nebo v případě bezprostřední hrozby války. Zabíjení je také povoleno k potlačení nepokojů nebo postání. Článek 2. Odstavec 2, písmeno C. Zachování trestu smrti a ospravedlnění zabíjení lidí při spouře nebo povstání je porušením nejzákladnějšího práva na život. Skutečným problémem je systematické ignorování základních hodnot občanů a suverénních práv států ze strany Evropské unie. Proč proti tomu nikdo neprotestuje? Tuto poslední pasáž najdete na konci knihy doktorky Barkyové o zákonech o výjimce COVID pro rok 2020 v Maďarsku. Kniha je pouze v Němčině. Tolik z specialistky na mezinárodní právo i právo EU. Až se tedy bude někdy Evropská unie nebo politici na tuto instituci napojení ohánět lidskými právy, tak si vzpomeňte na to, že je to sama EU, kdo je neuznává. Zatímco uložení trestu smrti teroristovi, který by zabil třeba stovky lidí, nebo sériovému vrahovi či vrahovi dětí neumožňuje, ukládání trestu smrti v případě nepokojů či zabíjení lidí, kteří se účastní protivládních povstání, pravidla EU umožňují. V důsledku lze skonstatovat, že pokud by někdy vypukly nepokoje proti Bruselu o dané vládě, pak by zřejmě byly tyto prostředky využity hned v počátku, což by měl za cíl odradit občany dalších zemí, aby se do podobných akcí pouštěly. Do poklidných demonstrací samozřejmě nikdo střílet nesmí, ale všichni víme, že s pomocí provokatérů mohou udělat spokojné demonstrace vážné nepokoje je možná jen otázkou času, než se začnou podobné prostředky využívat. A teď Global Research. Pozor na QR kód. Pamatujete si na agendu ID2020? Pamatujete si iniciativu byla Gatese Agenda ID2020? To, s čím jsme nyní konfrontováni, je mnohem horší. Je to agenda ID 2020 na steroidech. Je to celosvětová invaze QR kódu. QR kódování všeho, včetně agenda ID 2020 a všech vašich nejintimnějších údajů, zdraví, osobního chování, zvyků, záznamů o tom, kde jste byli a dokonce i to, kam se možná chystáme jít. K VR kódu nic neunikne. Nikdo o tom nemluví. Tiše se vplíží do našich životů, tiše vyhraje a nyní téměř nevyhnutelně. Co je to nechválně známé ID 2020? Je to program pro elektronickou identifikaci, který využívá generalizované COVID očkování, jako platformu pro digitální identitu. Program využívá stávající registraci narození a vakcinační operace, aby novorozencům poskytl přenosnou a trvalé biometricky propojenou digitální identitu. Agenda ID 2020 si klade za cíl propojit vše se vším, případně pokrýt a propojit data od 7,9 miliardy lidí na planetě postupně vybudovat individuální, ale i společenské databanky, včetně vašich vysoce osobních údajů, informací o bankovních účtech, pracovních informací, trendů chování, kriminální záznamy, vztahy s přáteli a rodinou, nekonečný proud všeho, co může být spojeno s jednotlivcem nebo skupinami jednotlivců a co lze sledovat a kontrolovat. Intenzivní a, jak už víme, nátlakový, dokonce vynucený program očkování proti viru, který neexistuje, doprovázený dobře prostudovaným psychologickým půdem strachu den za dnem, 24 hodin denně, 7 dní v týdnu, ve snaze přivést lidi na kolena. Trvá to už dva roky. Média, která mají na starosti tuto kampaň, byla nadměrně dotována a korumpována příslušnými vládami. A pokud by jedno nebo druhé z těchto koupených médií vypadlo z vlaku, jejich existence by byla v záblesku vymazána. Nucené nošení roušek nebezpečné protože masky brání vstřebávání životně důležitého kyslíku, a v sociální distancování snižují sebevědomí lidí a činí je ještě podajnějšími a poslušnějšími. Vládal že lidem aby je co nejdříve a co možná nejčastěji obarvila tzv. mRNA gen modifikující a elektromagnetickou zabijáckou látkou, která obsahuje oxid grafenu. Tato jedovatá látka doslova zabije lidi. Je to samo o sobě promyšlený zločin neslíchaných rozměrů, zločin proti lidskosti. Připomíná norimberské procesy po druhé světové válce v letech 1945 až 1946. Tyranie a zvěrstva, ke kterým došlo během posledních dvou let, jsou v lidských dějinách jedinečné. Rozprostírá se po celém světě a tak v několika ohledech přečí strašlivé válečné zločiny. QR kód Zatímco agenda ID 2020 byla v tichosti přijata většinou zemí jako první fáze tohoto programu sledování monster přeživších VAX, nastal čas inventarizovat agendu ID 2020 do všezahrnující jednotné celosvětové digitalizované platformy zvané Quick Response, tedy QR kód. Google tomu říká čárový kód na steroidech. Zatímco čárový kód uchovává informace vodorovně, QR kód tak činí vodorovně i svisle. To umožňuje, aby QR kód obsahoval exponenciálně více informací než čárový kód. A zde se skrývá nebezpečí. QR kód dokáže pojmout doslova všechny informace, které váš život kdy vytvořil nebo nashromáždil, do jediného čtvercového kódu. Nečitelného pouhým okem. Čistě lze pouze elektronicky pomocí digitalizované čtečky QR kódů, která je nastavena na čtení pouze konkrétních údajů podle požadavků příslušného úřadu. Všechna data dokáže přečíst pouze centrální řídící systém QR kódu. Zpráva dat. Uvědomte si, že ve stále více neoliberálním světě se outsourcing nebo to, čemu se eufemisticky říká partnerství veřejného a soukromého sektoru, stalo na denním pořádku. Je velmi dobře možné, že dohodu o soukromém sektoru a veřejném sektoru, tedy o jeho partnerství, uzavírá vláda s velkou agenturou nebo agenturami soukromého sektoru, jako je soukromé bankovnictví a nebo pojišťovnictví. Představte si, že vaše osobní, včetně velmi intimních soukromých dat, jsou v rukou banky nebo pojišťovny. Neuvěřitelné, ale už ne moc přitažené za vlasy. Soukromý sektor je může dokonce vyměnit za peníze, bez ohledu na typ smlouvy, kterou podepíší se svou vládou ve světě bez zákona, jak jsme dosáhli za pouhé dva roky, je možné všechno. Žádný právní systém nefunguje, jak jsme toho svědky každý den. Žádný soudce nepřijímá žalobu na současnou tyranii, protože se bojí trestů. Všichni byli varováni stejně tak všichni lékaři a vědečtí profesionálové, kteří chtějí zůstat v systému a nadále vydělávat na živobytí pro sebe a své rodiny, iž jsou vydíráni nebo nuceni, aby nás, lidi, zradili. Zákon a etika jsou pryč. Žádné iluze. Jsme tam sami. A v mnoha ohledech je to dobře, pokud jsme při vědomí a bdělí a začneme záviset na vlastní vynalézavosti, ne na skorumpovaném systému a nesmyslně doufat, že nám jejich páni pomohou. Místo toho musíme vzít svůj život do vlastních rukou a hledat alternativy. Vymanit se z Matrixu. Vezměte si červenou pilulku. Systém, který dnes máme, nám lidem nikdy nepomůže. Nikdy. Naopak poskvenění nájemníci tvořící páteř systému pro své pouhé přežití neustále zrazují nás, své kolegy a spoluobčany. Proto je tak těžké tomu uvěřit. Právě ti lidé, které platíme z našich daní, nás tak bídně zrazují. Snaží se nám zaprodat povinnému a smrtícímu stroji VAX. I když většina lékařů a vědců, neli všichni, kteří se rozhodli pro modrou pilulku konformisté z filmu Matrix a se kterými se radíme pro své zdraví, ví, co ti to takzvaní vaxové dělají, vědí, tyto jedovaté směsi mít za následek mortalitu a nemocnost. Jsou součástí iniciativy vylidňování, jsou spoluviníky systému proti nám. Během posledních deseti až patnácti let se QR kód postupně a tiše vkrádal do všech koutů našich životů. Průkaz VAX, ať už byl očkován nebo vyléčen z covidu, nebo tím, že musel podstoupit nebo se ho bál udělat, více testů PCR při každé příležitosti, byl argumentem, proč dát každému z nás světoobčanů personifikovaný QR kód? Bez ohledu na to, jak neplatné jsou PCR testy, jsou nám podstečeny, bez PCR testu nemůžete vstoupit do žádné restaurace, žádného supermarketu, žádného kina, žádného uzavřeného prostoru a seznam pokračuje. Takže výsledky vícenásobných testů PCR budou vloženy do našeho individuálního QR kódu. Test PCR nikoho moc nezajímá, ale jde o perfektní záminku k rozšíření databáze o náš QR kód, kde a proč jsme test provedli. Vynálezce metody polymerázované řetězové reakce PCR, Dr. Karimui nositel Nobelovy ceny za biochemii, řekl ještě předtím, než se COVID objevil na obzoru, že metoda PCR není určena k testování nemocí a zvláště virů. 7. srpna 2019 byl záhadně nalezen mrtvý ve svém bytě. To bylo jen několik měsíců před událostí 201. 18. října 2019, New York City která účinně spustila SARS-CoV-2 alias COVID-19. Měli už hráči Eventu 201 v plánu použít tento zbytečný test k podnícení infekce SARS-CoV-2, vylepšení statistik COVID a šíření strachu, strachu, aby usnadnili smrtící VaxDrive? Německý virolog dr. Christian Drosten, také známý jako koronavirus car, jako součást koupeného vědeckého klanu, se skutečně brzy po spuštění SARS-CoV-2 rozhodl, že metoda PCR se bude masivně, ale masivně používat pro testování viru COVID u lidí, včetně dětí ve věku od pěti let, bez ohledu na to, zda měli nějaké příznaky nebo ne. Podle skutečné vědy, dokonce včetně VHO či CDC, test produkuje 97% falešně pozitivních výsledků, ale parní válec nelítostných, nelidských a nezákonných vlád nevěnuje pravdě žádnou pozornost. Mistři klamu neúnavně pokračují v prosazování PCR a VAX, aby zvýšili statistiky COVID a nakonec i počet úmrtí na COVID. QR kód pomáhá udržovat lži o COVIDu. CZ24 News za použití zdroje Front News uveřejnili článek Rusové nejsou američané, nevraždí všechny kobercovým bombardováním analytici a experti Telegramu, tedy v uvozovkách analytici a experti Telegramu, začali mluvit o výpadku proudu na Ukrajině. Prý pojďme vyhodit do vzduchu všechna elektrická vedení z Kalibry a Iskandery a naši neklidní občané mi o tom píší dopisy a ptají se a prosí, tak říkajíc oko za oko. No co je zde důležité, jsou tito poradci, v uvozovkách poradci, připraveni zodpovídat za následky, za smrt na operačních stolech a v porodnicích, za humanitární katastrofu hlad a zimu nedostatek vody? A jak šťastní budou pak naši krajané, které osvobozujeme od banderosko-nacistické chunty? Hladoví a zmrzlí vyjdou naší armádě vstříc radostnými čistými tvářemi, tomu opravdu věříte? Myslím si, že všechno bude přesně naopak. Ještě více lidí nás bude nenávidět. Proto, soudruzi Telegram, experti a analytici, řekněte si jasně. Osvobozujeme naše krajany na bývalé Ukrajině, nebo všechny tamní lidi považujeme za banderovce, ano či ne. Pokud tam nejsou krajané, ale je nepřátelé, tak máte určitě pravdu. Myslím však, že nyní navrhujete jen škodlivé nesmysly v duchu anglosasů, kteří v roce 1945 srovnali se zemí Drážďany, Hirošimu a Nagasaki. Sovětští vojáci, kterých jste potomky, přitom zachránili Krakov a Prahu. Hrád podle pravidel anglosaské války se staneme barbary a ne osvoboditeli ruských zemí, kde žijí naši krajané. Tedy, co opravdu je třeba dělat? Je úplné zničení infrastruktury propagandistů, televizních věží, vysílačů a mobilních stanic, aby přestali pudrovat mozky budoucích Rusů. A kalibry a iskandery je lepší utrácet na skutečné nepřátele. Stan minulý týden zahájil kampaň za senátní volby a tak tu máme titulek. Sousedé budou sdílet energii ze solárů, popsal vizi Síkela. Kampaň STAN začala. Hnutí STAN odstartovalo svou kampani do komunálních a senátních voleb v historické budově Pražské čističky odpadních vod, tedy nad kanály, kam od roku 1906 mířili splašky z celé Prahy inu svůj k svému. Měli by v těch kanálech už zůstat. Sdílení a komunitní jojo, -jo to jsou dnes vymoženosti. Sdílené bydlení, sdílené koloběžky, sdílená auta, teď už i sdílené střechy, respektive soláry se sousedy. No, jestli myslí těmi sousedy Němce, tak je mi jasné, že to fungovat bude. Jednosměrně. My s těmi Germány ty střechy nejen budeme sdílet, my jim je ještě radostně odezdáme. A o to se Piotr Hnusovič Fialenko zcela jistě postará. A teď už tu máme i sdílenou blbost. Děkuji. Nic z toho nechci. Jediné, co bych byl ochoten sdílet s ostatními, by byla radost z toho, kdyby po příštích volbách šli ti stanaři a jejich pětikolkoví soukmenovci definitivně dožiti. I nadhled life Ukrajinizace školství je další stupeň. O postupném a systematickém rozvracení české společnosti už pochybuje jen málo kdo. Ekonomický rozvrat začal převyšovat ten společenský započatý pandemickou hysterii. O cenách pohoných hmot Paliv a energií, už jsme napsali mnohé, jde totiž o nevyčerpatelnou studnici ukázek toho, jak amatéři dokážou zavést stát do problémů, a svědčících o tom, nakolik je pomatená ideologie možným důvodem pro návrat vyspělé Evropy o století zpět. Česká vláda v čele s panem Evropanem Fialou vůbec na současnou situaci nebyla připravena a dosud nemá koncept, jak ji řešit. Neustále střílí od boku různé neproviditelné a cestné návrhy, přičemž těm jednodušším a přímočarým se zásadně vyhýbá. Omílání řečí o eurounijní solidaritě dostává zásadní trhliny již od svého počátku a postavení Německá a Francie natolik pro Evropskou unii určující, že očekávat jakékoliv ohled je pouze naivní představa vypláchnutých hlav našich představitelů. Zaposlouchat se do ujišťování fialy či síkely může už jen občan ztrácející smysl pro realitu, či se zatemnělým mozkem nenávistí k Rusku. Vzhledem k výzkumu veřejného mínění, který často bývá, jak známo, cinknutý ve prospěch zadavatelů, což jistě bylo i tentokrát, přesto šokoval, je už jasné, že se většina Čechů i Moravanů přiklání ke spolupráci s Ruskem vedoucí k zajištění potřeb národa po vzoru maďarského přístupu. Tady už totiž nejde o to, jak moc kdo má či nemá rád Vladimíra Putina, či snad radši preferuje ukrajinské zájmy, ale jde o přežití. Nikoliv už jen o zachování relativně vysoké životní úrovně, ale o překonání zimy, hladu a dalších nedostatků. Zdaleka se to netýká jen seniorů a samoživitelek. Zde jde do tuhého pro nižší i střední vrstvu našeho obyvatelstva, zasahuje to i tu nejvyšší. Vláda si přesto pokračuje dále dle svého likvidačního plánu. Fiala zbírá ocenění od Poláků za nenávist k Rusku, od Zelenského za devastaci našeho rozpočtu, Ovšem v Čechách už mu zvoní hrana. Přesto si odmítá připustit, že je český národ ve stavu nejvyšší pohotovosti a brzy se možná přehoupne z poklidných manifestací v otevřený útok na vládu. Média se snaží svou podporou manipulovat občany, ovšem i takový šafr si musí uvědomit, že se mu za chvíli může stát pohyb na veřejnosti nebezpečným. Ukrajinci u nás okupující banky a nově i školy pořádají děkovná schromáždění v místech nám svatých a s podporou našich kolaborantů s již otevřeně nacisticky se projevujícím kievským režimem, aniž by si sami uvědomovali, že se staly cíly na válečném poli, kde zastupují americké zájmy. Nenávist k Ukrajincům k nám přichází vším má logiku a opodstatnění řada z nich sem jezdí pouze pro peníze a podporu, jiní využili příležitosti opustit území Ukrajiny, aniž by se válčil tam, kde dosud bydleli. Další si uzurpují jakási práva a nejsou ochotni vnímat, kde se právě nachází. Mnoho luxusních aut z UA na SPZ a jejich majitelů je výsměchem strádající české společnosti, která už má solidarity s nimi plné zuby. Kdyby na Ukrajinu útočili Turkové, ani by všichni ti proukrajinští nadšenci nepípnuli. Ale jde z jejich pohledu o nenáviděné Rusy, takže ječí jako sirény. I přesto se Fiala dostal do situace, kdy na jeho podporu musí dobrovolníci sbírat podpisy a lidem na ulici, když už se s nimi setká, není schopen pravdivě odpovídat. Dalším krokem k popření českého národa je spuštěná ukrajinizace školství, se kterou přišel jeho minister. Bývalá československá chlouba, kterou školy byly, tak podobně jako zdravotnictví, postupně začíná ztrácet někdejší úroveň. Přeplněné třídy, především ve velkých městech, zvláště v Praze, pak budou při brzdě v podobě nečesky hovořících žáků spíše zaostávat za tím, jak se kdysi vyučovalo. Nadstandardní podmínky pro přeshraniční děti už jsou do očí bíjící a způsobily velké problémy při umístování našich potomků do škol. O školkách ani nemluvě. Nelze se tedy divit počínající alergii na Ukrajince. A připočteme-li i to, že díky vládě toto celé podporující bude strádat celá republika a díky šíleným rozhodnutím z Berlína a Bruselu i většina Evropy je logické, že se zdvihá vlna nespokojenosti po celé EU. Zatím jde o začátek revolty, ale je dost pravděpodobné, že se bude její intenzita navyšovat, jak budou reagovat liberální moci páni, to netušíme. Nicméně postupně se ke slovu vrátí pravice vys nyní Švédsko, což by bylo dobré. Otázkou je, nakolik zůstanou v klidu ozbrojené složky. Rusové se s Ukrajinou už příliš zdržovat nebudou, respektive přestanou brát přemíru ohledů, které dosud brzdili. Navíc, bude-li pokračovat vojenská podpora Zelenského, může se stát cokoliv. A přidají se i vnitřní konflikty, bude to jiskřit v celé EU a možná to povede k jejímu rozpadu. Což je snad jediná dobrá zpráva. CZ24 News otiskl článek vidláka, který se zamýšlí nad líhněmi ruských fanoušků. Tak jsme se zase po delší době potkali s kolegy z Benže, abychom si ještě jednou popovídali, než přijde hlavní nápor pod zimní sklizně, tedy než opravdu nastane sušení kukuřice, které spotřebuje obrovské množství plynu, který, jak říkal Híkela, samozřejmě bude už teda neříkal, kolik bude stát a taky ani my neříkáme zákazníkům, kolik bude stát sušení. Byli bychom rádi, kdyby se zdražilo jen na ten čtyřnásobek, ale prostě nevíme. Netroufáme si dát závaznou cenu, protože ani náš dodavatel plynu, německá firma, nám nedává závaznou cenu a máme být rádi, že se cenu plynu, který spálíme 1. října, dozvíme v půlce listopadu. To jen tak na úvod. Přátelé, já mám po naší velké pojadě tak hlubokou debku, že si to nedovedete představit. Těžko popsat, jak to vypadá, když se sejde pár desítek lidí, kteří fakt rozumějí svému oboru a jsou zvyklí říkat věci na Už minule se hodně mluvilo o Rusku, ale tu a tam mezi námi byli i tací, kteří varovali před přílišnou vstřícností k Putinovi. A alespoň opatrně fandili Ukrajině. Tentokrát to bylo naprosto rusofilní setkání, kdy se vlastně všichni těšili, že Putin konečně přijde a zabere to tady. Ti, co ještě minule byli k Putinovi rezervovaní, ti už dnes mluvili o EU a naší vládě s takovou nenávistí, se kterou jsem se nesetkal ani u Tomáše Pešinského, když nadával na Zemana. I nu není divu, ztrácejí miliardy. Jako obvykle budu vám novinky tlumočit bez ladu a skladu, tak jak jsem si je zaznamenal. Výroba letku v Evropě stojí. Všude. Ale to nevadí, protože výroba letku v Rusku jede na plné pecky. Globalizace je globalizace, logistické trasy existují a tak jezdí panamské lodě pod indonéskou vlajkou s filipínskými námořníky, které patří americkým korporacím do ruských přístavů pro ruská hnojiva, vozí je do Rotterdamu a tam nám je s mastnou přirážkou prodávají. A všechno je v nejlepším pořádku. Nejenže nám Rus dodává méně plynu a inkasuje za něj více, on nám teď dodává i hnojiva a inkasuje za ně neuvěřitelné peníze. Původně jsme Putinovi dávali zhruba 30% ceny z hnojiva za henten plyn. Teď mu dáváme 100% ceny. K tomu válečnou přirážku a přirážku za debilitu. Chápou to všichni? Výroba hliníku v Evropě stojí teď už všude. Bo drahý plyn. Ale to nevadí, ruské hliníkárny jedou na plné pecky. Logistické trasy jsou napojené, protože globalizace a tak jezdí panamské lodě. Ano, přesně tak, prodávají nám to do Evropy. Americké očištění teroristického kovu Původně jsme dávali Putinovi zhruba 20% z ceny hotového kovu za henten Teď mu dáváme 100% ceny, plus válečná přirážka, plus přirážka za debilitu, plus přirážka za převážení těžkého kovu na velkou vzdálenost. Mám se opakovat u celé řady dalších výrobků a surovin. V Evropě se letos urodí asi o 30% méně kukuřice. Chybí jí tady asi 20 milionů tun. Ta nepřijede ani z Ukrajiny, ani z Ruska, protože tolik jí nikdo na export nemá. Proto také všechny ty ukrajinské lodě nepluly k černouškům do Afriky, ale normálně sem do Evropy ale nevadí, protože se očekává propad v krmivech, který víceméně odpovídá té chybějící kapacitě. O krmiva není zájem, především o krmiva pro drůbež. Já osobně vím asi o deseti firmách, které jen v kotlince jedou poslední kůřecí turnus, pak to zavřou. Přes zimu nebudou schopni topit a mít konkurence schopné maso. Vepříny budou následovat. Uvidíte. Dejte tomu ještě měsíc. Čas prázdných regálů se blíží. I fronty na papír budou. Jediné továrny na hnojiva jedou v Maďarsku. Mají levný ruský plyn, protože Orbán nebyl blbej. Zemědělství v Maďarsku zažívá bům, protože mají levný plyn, levná hnojiva, levná krmiva, levnou živočišnou výrobu. A tak jsou i technologicky horší provozy najednou neuvěřitelně konkurenceschopné. To samé se děje s ropou. Ruské rafinérie i těžba jedou na plné pecky, tankery obeplouvají celý svět a světové korporace servou o to dovést ruskou ropu s citelnou přirážkou do Evropy. To samé platí pro LNG. Vyhlašuji typovačku, jak dlouho bude skapalněný plyn do toho našeho terminálu jezdit z USA a kdy ho poprvé přivezou, dle již vyzkoušeného scénáře z Ruska. My jsme na té poradě samozřejmě jenom nelamentovali. Také jsme si pročítali materiály, jak vypadají ty regulační stupně při nedostatku plynu. Hýkela nám může říkat, co chce. Ale nám teď řekli lidi, kteří s plynem pracují, že v listopadu vidí omezování spotřeby plynu jako vysoce reálné. A tak nemáme mít na sušárnách moc kukuřice do zásoby, protože některé naše provozy patří do čtvrtého stupně, což když vyhlásí, tak druhý den musíme mít spotřebu o 70% nižší. Plyn prostě není. Kukuřice až zůstane na polích, tam jí to nejméně uškodí že je zapotřebí po kukuřicích třeba zasít o zimou pšenici. No co? Koho to zajímá, ne? Smůla. Kdo by se staral, co bude za rok? Tak vedeme tu válku proti Rusku, přátelé. V podstatě jsme přestali od Ruska kupovat napřímo, protože máme henty evropské hodnoty. Udělali jsme sankce na všechno, co u nás vytvářelo blahobyt. A teď, protože to nezbytně potřebujeme, tak to kupujeme přes americké prostředníky, kteří ty svoje demokratické hodnoty mají nějak lépe nastavené a obchod s Ruskem jim nijak nevadí. Všimněte si, že Zelenský ani nepípne, když jde o americké obchodní lodě v ruských přístavech. Oni nás vedou do války a každý den nám znovu a znovu prostřelí nohy, a ještě si myslí, že je to pro naše dobro. Já to řeknu naplno. Nikdo tu neudělal pro Putina tolik jako Petro Ignorovič Fialenko. Kolem mě vznikají rusofilové jak na běžícím pásu, a to nejen mezi nějakými dezoláty bez zubů a zdluhy. Já zírám, kolik bohatých a velmi schopných lidí začalo Rusa milovat jako nikdy předtím. Přitom jim ještě před rokem Evropská unie normálně vyhovovala. Ti to sice dneska neřeknou v televizi ani na Václaváku, ale přímo se tetelí nedočkavostí, aby tady Putin už byl, aby tohle všechno šlo do háje. A začínají mít spočítáno, že když mají o své firmy a o své peníze přijít ve víru inflace, tak je klidně mohou dát na revoluci. Oni si vlastně jen hledají vhodné kandidáty na vhodnou dobu. Všechny profesní porady, kterých jsem se v poslední době zúčastnil, jsou dokonalé líhně ruských fanoušků. Řeči o válce už vede možná jen Kartous a jeho nohsledi, ale všichni, kteří jsou v procesu výroby něčeho skutečného, ti se snad už učí i ruštinu. Skoro nikdo nepočítá, že by tu Evropská unie na přes rok ještě byla. Já už bych vlastně nemusel vůbec burcovat lid na demonstrace. Pokud se plní jen polovina toho, co jsem se dozvěděl, tak lidi přijdou, i kdyby je nikdo nevolal. Zažijeme věci, které nám naposledy vyprávěly naše babičky. Situace už došla tak daleko, že začínám pochybovat, že se na Václaváku dá ještě něco zachránit. To neříkám, abyste se na to vykašlali, ale abyste neměli přemeštěné představy a ještě přemeštěnější nároky. Zapomeňte na to, že bojujeme za normální svět. Už bojujeme, aby nám alespoň zůstaly nějaké trosky. Bojujeme za poslední zbytky, žádný návrat do šťastných let nebude. Až si tohle lidi uvědomí, tak je tam na vládě všechny zabijí. Až zjistí to, co jsem minulý týden zjistil já, tak jim zbude jen pomsta, protože všechno ostatní bude pryč. Kartous na britských listech volal po blokování, mazání a možná i zatýkání, ale vzpomněl si pozdě. Už to prostě nikdo nevykoná, protože má taky děti a rodinu. Už neví, kdo by za ty ojrohodnoty bojoval, protože tenhle reset nás všechny srovnává do jedné řady někde hodně dole. Už se nemusíme bát policie, už se nemusíme bát soudu, ba zřejmě ani státních zástupců. I kdyby jim zítra zdvojnásobili platy, tak za měsíci za ně stejně nebudou mít co koupit. Na konci září už bude spousta orgánů stát vedle nás a skandovat spolu s námi. V listopadu už tam budou všichni. Nemusíte se bát ani bohatých, ani je hodně bohatých, protože ti jsou ve svém mírovém přesvědčení nejspíše dál než vy na ulici. Možná sami nepřijdou, ale peníze pošlou. Každý den se to drolí neuvěřitelným tempem a pětikolka by se měla modlit, aby nebyla smetena teď, protože ještě mohou utéct. Je ale možné, že se jim to už ani nepovede, protože nikdo nechce být sebevrach a vzít to po nich. Pán Bůh je spravedlivý. Navařili si to, tak si to také vyžerou až do konce. Ještě to možná bude přímo fiala, kdo přijede žmoulat čepici před Putina. Tohle už můžou zastavit jen tanky. Americké tanky, protože Němec žádné nemá a jejich obyvatelstvo má také všeho plné zuby a začíná nám fandit. Bude to takový paradox, Ti, kteří nás 30 let mistrovali a mají lvý podíl na dnešní situaci, tak ti teď doufají, že v Praze začne nové jaro. V březnu stačilo jen nepodporovat válku. V dubnu stačilo jen nehrotit sankce. Jak jsem už vícekrát psal, žádná proruská kolona tady nebyla. Ale teď už tu je a roste každým dnem. S každým dalším nedostatkem s každým dalším výrobním průserem je Putin stále přijatelnější. Už to dlouho nepotrvá. A nyní si dáme komentář Nikolibornové. Opravdu ukrajinská armáda něco vyhrála? Ten, kdo si myslí, že ukrajinská armáda slaví u Charkova nějaké vítězství, zřejmě vůbec nedával pozor posledního půl roku. Jde tu o něco úplně jiného. Asi nemá cenu opakovat, že na Ukrajině bojují globální paraziti, aktuálně zaparkovaní ve Spojených státech, proti Rusku a všem Rusku přátelským zemím což je většina světa Čína, Indie, většina Afriky a Jižní Ameriky i blízkovýchodních zemí. Ukrajinci jsou globální lichváři, využívání jen jako levné lidské maso které se hází do mixéru a využívá se jejich politických hrádkách. Tohle už dávno ví každý, kdo používá hlavu i jako něco jiného, než jako špunt, aby mu nepršelo do krku. Jde o součást dlouhodobého globálního konfliktu a samotné boje na Ukrajině jsou jen drobounkým vrcholem obrovského ledovce, který narazil do Spojených států a kolektivního západu. Naše moderní iterace protektorátu Čechy a Morava je samozřejmě součástí tohoto konfliktu. Naše hlavní úkoly jsou tři. Za prvé, nekriticky polikat všechny mediální exkrementy z análů informačního řízení z USA. Za druhé, nechat si úplně zrujnovat ekonomiku, aby pak globalističtí dravci mohli za hubičku nakoupit zbytky našeho majetku. Za třetí, kvůli válce a epidemím se naprosto podvolit zavádění totalitního digitálního otroctví, kdy nic nebudeme vlastnit a Klaus Schwab bude šťastný. Je dobře, že se proti tomu začínáme bouřit. Co se reálně děje na Ukrajině? Ale zpět k Ukrajině, našemu vzoru. Pokud ohledně tamního vojenského konfliktu sledujete skutečné zpravodajství a ne PR kanály CIA, tedy české televize, seznam zprávy a všechen ten podobný fašistický hnůj, tak vidíte, co se tam opravdu děje. Totální destrukce země. Ukrajinská armáda nemá proti armádám Doněcká, Luhanská a Ruské federace žádnou šanci a ukrajinsko-americké vedení to samozřejmě moc dobře ví. Ruská armáda může kdykoliv válku ukončit během několika dnů brutální ofenzívou a vybombardováním strategických cílů po celé Ukrajině. Vojsko i hypermoderní rakety na to mají. Ale oni to nedělají, drží se už několik měsíců zpět. Proč? V první řadě Ruská federace si nechce znepřátelit obyvatele na územích, která v jejich optice osvobozují. Nutno dodat, že jako osvobozování to zcela prokazatelně vnímají i obyvatelé východní Ukrajiny, kteří ruskou armádu nadšeně vítají se slzami v očích a pálí ukrajinské pasy hned jak můžou. V takové situaci musí ruské jednotky postupovat velmi opatrně a pomalu, aby si nezabíjeli vlastní civilisty. O většinu vraždění a bombardování civilních cílů na východě Ukrajiny se tedy starají ukrajinské fašistické jednotky, které východ Ukrajince označují jako poskoky Moskalů, to je pejorativní označení Rusů, a nepovažují je za lidi. Přesto ruské síly dělají řadu opravdu podivných kroků a postupují ještě pomaleji, než dává na první pohled smysl. S jejich výbavou by přece mohli velmi snadno vybombardovat všechna hlavní vojenská stanoviště na Ukrajině a zničit mosty i vlakovou dopravu, aby se ukrajinské armádě nemohly dovážet další a další zbraně i proviant ze západu. Proč to tedy neudělají? Je to kvůli tomu, že je to prostě jen banda ožralých tubců, kteří nechápou ani ty nejzákladnější principy vojenské strategie? Takhle nějak nám to tedy alespoň prezentují korporátní média. Opravdu se tu ale bavíme o Rusku, které celou svojí historií generuje ty nejgeniálnější vojenské strategie světa? Ano, tohle je samozřejmě nesmysl. Stačí se jen trochu zamyslet. Speciální vojenská operace na Ukrajině versus Rusko Abychom pochopili, co válečný konflikt způsobuje, a proč probíhá tak podivně, dejme si nejprve naváhy to, co celá situace přináší Rusku a co západu. Co přináší konflikt Rusku? Podpora ruského vedení je na historickém maximu. Politikům naprosto žádné západní zemi se o takové popularitě nemůže ani zdát. Rusové se prostě semkli, tak jako pokaždé, když jsou v ohrožení od širitelů demokracie ze západu. V Rusku se sice zvyšuje inflace, ale mnohem mírněji než na celém kolektivním západě. Mají dostatek potravin a dokonce přebytek pohoných hmot, energií i surovin. Díky konfliktu výrazně posiluje východní uskupení BRICS a většina světa už nervózně přešlapuje – aby se k němu mohla co nejdříve připojit. Rusko i Čína se mohly snáze odtrhnout od západního systému SWIFT a pořádně rozjet vlastní bankovní systémy, třeba SPFS. Rusko se mohlo odtrhnout od platevního systému Visa a Mastercard, kterými je Západ kontroloval, a pořádně rozjet vlastní systém MIR. Z Ruska se stáhla řada západních korporátů a také mohou rusové snáze nahradit vlastními domácími alternativami. To je z dlouhodobého hlediska obrovské pozitivum pro zdraví jejich domácí ekonomiky. Čím déle konflikt trvá, tím více pronikají i do extrémně zmanipulované veřejnosti na západě informace o tom, co provádí na Ukrajině západní tajné služby a ukrajinští fašisté mučení vězňů, vraždění ruskojazyčných civilistů a snaha o jejich genocidu, bombardování východu ukrajinských civilních objektů, veřejné linčování proruských ruských Ukrajinců, násilné verbování do armády a tak dále. I přes obrovskou snahu západních loutkových vlád o cenzuru a zastrašování začínají běžní lidé klást otázky, co se to na té Ukrajině vlastně doopravdy děje. Rusko mohlo přeorientovat většinu svého surovinového exportu do Číny a Indie, tedy do zemí, které pro ně nejsou tak nepřátelské a nespolehlivé jako kolektivní západ. Přesto ale díky různým trikům prodávají ropu a plyn i do EU a USA, takže finančně na situaci nijak netratí. Díky konfliktu se v Rusku mnohem snadněji identifikují členové proti ruské páté kolony. A bude snažší je nějak postihnout. Speciální vojenská operace na Ukrajině versus Západ. A co přináší konflikt Západu, tedy hlavně EU? Tady je několik hlavních bodů. Stále tvrdší a tvrdší proti ruské sankce dopadají neskutečně tvrdě hlavně na samotné obyvatele EU. Inflace roste naprosto neskutečným způsobem, a to mluvíme o té reálné inflaci, která se týká hlavně každodenního nákupního košíku a naprosto demoluje rozpočty nižší a střední třídy. Díky sankcím na Rusko se globálním parazitům mnohem lépe čachruje s cenami ropy a zemního plynu, takže mohli všechno šíleně zdražit. Mají alibi, je to kvůli Putinovi. Běžná populace chudne vybraní oligarchové a jejich poskoci naopak bohatnou. Pohoné hmoty a plyn nejenže zdražily, ale kdykoliv hrozí, že ani nebudou. A celá EU se finálně zhroutí. Jediný, kdo na tom zatím alespoň trochu vydělává, je Německo, které ideologicky čistí ruskou ropu a plyn a pak to s gigantickou přirážkou přeprodává mentálně handicapovaným národům, hlavně České republice šíleně roste cena potravin a bude hůř, protože Rusko je naprosto zásadní pro dovoz i výrobu moderních hnojiv. Bez hnojiv budou naše vycucaná pole rodit méně a méně. Elektřina zdražuje do té míry, že už ve velkém krachují domácnosti a firmy. Pokud to bude takto pokračovat až do jara 2023, zhroutí se celá naše ekonomika – a většina běžných lidí přijde o všechno, o svoje byty, domy, auta, firmy. Neustálé posílání zbraní na Ukrajinu, kde je pak rusové přesnými raketami rozbombardují, prakticky demilitarizuje EU. Po celé EU rostou nepokoje a nestabilita a hroutí se vlády, u nás už snad brzy také. V EU rychle rostou odstředivé síly a to hlavně ve středovýchodních zemích, které jsou nyní ještě více drancované těmi západními, které tím chtějí nemilosedně zachránit svoje vlastní krakující ekonomiky. Tolik k Evropské jednotě. V mnoha zemích EU dále rostou mezi obyvatelstvem nepřátelské nálady vůči agresivnímu chování USA a NATO. Západ doslova rozkradl majetek Rusa v hodnotě stovek miliard dolarů. Který tam měli Rusové uložený v bankách, v nemovitostech, ve firmách. Tím celosvětově extrémně klesla důvěra v poctivost západu a v bezpečnost investic na západě. Ta obří loupež se Spojeným státům, Evropské unii i Kanadě vrátí jako bumerang. Lidé se konečně dozvídají, že USA mělo na území Ukrajiny biolaboratoře na biologické zbraně, některé z nich dokonce projektované tak, aby primárně postihovali lidi se slovanskými geny. Lidé, kteří se o Ukrajinu nikdy nijak nezajímali, se pomalu, ale jistě dozvídají, jak se tam začal šířit fašismus, jak se tam hajluje a staví se pomníky nacistickým vůdcům a tak dále, což vede k pomaličkému posunu názoru na konflikt, který na Ukrajině běží při nejmenším od roku 2014. Ukrajinští uprchlíci k nám obvykle míří ze západní Ukrajiny, kde se neválčí. A vlády mezi ně rozhazují peníze podle nesmyslných a snadno zneužitelných pravidel, takže se dál drancují už tak zničené rozpočty, hlavně v Polsku a v Česku. Vše směřuje k tomu, že řada zemí EU v budoucnu ještě s omluvami přijde za ruským vedením, pokud se to neudělá, vrátíme se do středověku. Co se tedy děje opravdu? Teď si ty informace spojme dohromady. Čím déle trvá válečný konflikt, tím hůře na tom bude Západ, hlavně EU a ještě více Česko, Slovensko a Polsko. Čím hůře na tom tyhle země budou, tím větší je šance, že dojde k převratům a k úplnému přeuspořádání politické mapy buď ve prospěch USA nebo ve prospěch Ruska. To je součást té ruské rulety, co spolu teď globální paraziti a Rusko hrají. Rusko na konfliktu zatím spíše vydělává a země EU na něm brutálně prodělávají. Čím déle bude konflikt trvat, tím výraznější tenhle trend bude. USA mezi tím díky konfliktu oddaluje nevyhnutelný a totální krach dolaru i celé federace. Takže ti mají také motivaci to, co nejvíce protahovat. Rusko má obrovskou vojenskou převahu nad Ukrajinou a mohlo by kdykoliv zahájit ofenzívu, která by během několika dnů přinesla vítězství. Nesmírně krvavé a brutální, ale přeci jen vítězství. Místo toho ale Rusko už dlouho skoro nic nedělalo. Sedělo na místě a jen na satelitech sledovalo, jak se u Charkova schromažďují zbytky ukrajinské armády. Pak náhle vydalo šokující příkaz ke stažení vojsk z Charkovské oblasti. Západ se okamžitě spěnou ú začal svět blahem, jak drtivě porazili rusáky. Opravdu. Ve skutečnosti jen sledujeme, jak sklapnula další past. Konflikt se tím opět prodloužil, a tím se prodloužila i doba kdy bude pokračovat celý ten cirkus a západní ekonomiky budou dál padat na hubu, včetně posledních zbytečků soudržnosti v EU. Rusko pak začas udělá protiofenzívu a zase rozbombarduje další část ukrajinské armády a vezme si tu oblast zpět. Pak se zas okus posune a celý postup na čas zapauzuje. Čeká se na zimu, která vše levně popožene za ně. Je tu i další strašlivý následek, který si teď mnoho lidí neuvědomuje. Hádejte, co se stane, až se ukrofašisté vrátí na území, která byla pod dočasnou ruskou kontrolou. Ano, je docela pravděpodobné, že se bude opakovat něco jako buča. Spousta proruských Ukrajinců bude veřejně linčována, mučena a zmasakrována. Pak se mrtvoli vezmou, někde se nahází na hromadu, přijedou západní reportéři a natočí další reportáž o zvěrstech páchaných rusákama. A ruské vedení tohle samozřejmě musí vědět, takže část východních Ukrajinců byla prostě obětována pro dlouhodobé strategické cíle. Možná to lze pochopit ze strategického hlediska, ale lidsky je to odporné. To jen proto, kteří si Rusko až příliš adorují jako budoucího osvoboditele – Dávejte si na to pozor. Vedení Ruska je skoro stejně nemilosrdné jako globální parazité, kteří ovládají Západ. My tady v České republice můžeme jen doufat, že se v lidech podaří dát dohromady poslední zbytečky zdravého rozumu s odvahou vzdorovat nadnárodním národním mafíjím. Že dokážeme svrhnout naši vlasti zrádnou vládu a té nové se podaří z nás udělat neutrální zemi – a samozřejmě i z celého středoevropského regionu. Sami to nezvládneme, potřebujeme k tomu přinejmenším Slovensko, Polsko a Maďarsko. Že vytvoříme svobodnou zemi, která bude srozumně spolupracovat se západem i s východem, ale bude dělat všechno v našich silách, abychom zůstali neutrální a nepletli se do brutálních sporů mocností. Protože aktuální plán západu je zcela jasně viditelný – vydrancovat nás a udělat z nás další Ukrajinu. Další hystericky protiruský mlejnek na lidské maso a na vylidněném území pak jen pozbírat zbylé majetky. Tomu se musí zabránit za každou cenu. Nutný dodatek. Nejsem ani pro ruská, ani pro ukrajinská, ani pro americká když už něco jsem pro Česká a velmi silně proti fašismu a totalitním praktikám. Je mi líto běžných Ukrajinců, kteří se stali nástrojem globálního konfliktu. Osobně si jen přeji zamezit tomu, abychom se i my stali další potravou pro kanóny a je jedno, čí ty kanóny budou. A aby to nevyznělo tak depresivně, nakonec to dobře dopadne. Snad se toho i dožijeme. Tak to byla Nikola Bornová. A k tomu všemu ještě malý dodatek. Večer 11. září ruská armáda provedla masivní úder proti kritické infrastruktuře Ukrajiny, včetně Zmívka, Kemenčuk, Pavlograd, Charkov. V krátké době byly objeveny vážné problémy s napájením nejméně v pěti regionech Charkov, Poltava, Sumy, Dněpropetrovsk a Záporoží. A jsme na konci. Já už na začátku říkal, že těch 60 minut uteče jako voda a je to tady. Ještě než se rozloučím, tak tu mám takovou malou informaci, která nepotěší některé příznivce monitoru. Na druhou stranu třeba ji přivítají ti, kteří mě nemohou ani cítit. Je mi líto, ale jisté zdravotní potíže mi neumožní připravit zítřejší a pondělní monitor. Doufám, že v úterý se studio Kali zase na vlny svobodného rádia vrátí. Teď už mi nezbývá, než dodat obvyklou závěrečnou řeč. Od mikrofonu monitoru studia Kali svobodného rádia se s vámi loučí až do úterý, ovšem dáli bůh a cenzor a dnes celá mimořádně dodám doktor Ivan Votava. Naschledanou.